Dětský filmový festival už skončil, ale ohlédnutí si zaslouží tradiční festivalová akce Radost tvořit. Ta je věnována dětem se zrakovým postižením a město Otrokovice je jejím dlouholetým partnerem. Letos získal ocenění z rukou místostarosty města Ondra Havrda z Českých Budějovic. Tak my už jsme si taky něco zjistili, že tady Ondra si přál nějakou kameru takovou, aby mohl natáčet své zážitky, takže my jsme mu to přání splnili, dali jsme mu k tomu i flashkartu, tak aby to měl kam nahrávat, takže já opravdu oceňuju to jeho dílo, je strašně šikovný, protože já nemám nadání umělecké, takže fakt perfektní, jsi bude Ondra, takže já ti strašně přeju, aby se ti opravdu dařilo a jen tak dál v tom umělecké tvorbě, díky. Moc gratulujeme, Ondro, máš radost, je to, co jsi přál? Ano. Tak moc gratulujeme, užij si to hezky. Letošní ročník Zlínského filmového festivalu město opět podpořilo v rámci jedné jeho části, a to Radost tvořit, kdy děti, které mají už velmi slabé zbytky zraku, tvoří ty umělecké práce, jsou to nějaké kresby, případně nějaká možná další ty činnosti v okolí tady tohoto umění. My jsme letos budeme oceňovat jednoho kluka, který byl nedaleko Budějic, Ondřej Havrda, který právě má velmi slabé zbytky, nicméně ještě trošku vidí. Určitě pro Porutu nebylo jednoduché vybrat ty díla, protože jich strašně moc jsou pěkný a fakt oceňuju, že opravdu našli tu odvahu vybrat fakt ty nejlepší. Město takhle spolupracuje s tím Zlínským filmovým festivalem už delší dobu, je to opakovaná akce, kdy je to podpora z města, takže příští rok opět tady se uvidíme a bude určitě někdo jiný. Loni si pamatuju, že to byla jedna slečna. Ondra Havrda si přál kamerku, takovou tu outdoorovou, na rozdíl ty sporty, takže ji dostane, tak jak si přesně přál, takže věřím, že opět bude spokojený. Že cesta není hřiště, se učili děti z mateřských škol v Otrokovicích na dopravním hřišti na Trávníkách. Desítky malých předškoláků se pod dozorem učitelek i městské policie seznamovali s dopravními předpisy a také soutěžili v jejich znalostech. Naše akce Cesta není hřiště je už tradiční akce, která trvá dlouhých více jak 10 let. A je to vlastně akce, kdy si děti ověřují celoroční projekt, jak se chovat na silnici a jak se tam vlastně nechovat. Takže toto je takovým vyvrcholením a děti tady soutěží celé dopoledne, nebo spíš zábavně soutěží a za to mají samozřejmě odměny. Tyto odměny nám dali sponzoři, kterým bych chtěla poděkovat. Samozřejmě tyto děti jsou děti předškolní a s těmito získanýma znalostma potom jdou do základní školy. Jak můžete vidět, tak všichni mají bezpečnostní vesty a tím to vlastně začíná, tím vlastně se učíme, jak se chovat na cestě. Za těch 10 let sledujete nějaký vývoj ve znalostech dětí? Samozřejmě, na tom pracujeme celý rok, takže děti dneska poznají dopravní značky, ví, po které straně se jezdí, po které straně se chodí a ví určité znalosti, které máme vytyčené, takže získávají určité kompetence, s kterými jdou do základní školy. Spolupracujete při té akci i například s městskou policií nebo se státní policií? Samozřejmě spolu se pracujeme s městskou policií, také se státní policií, která nám chodí dělat takové dny, kdy nám ukazují svoji práci. A samozřejmě spolupracujeme s městem Otrokovice, jak vidíte, i město Otrokovice děti nosí na svých vestách nápis města Otrokovice. Yeah.
dneska jsme tady na dopravní akci Cesta není hřištěm, která je určena našim nejmenším, našim dětem, našich školek. Termín je to nový, kdy zhruba před 3 týdny strašně pršelo, bylo zima, takže jsme to bylo odloženo. Děti se dneska naučí, jak se mají chovat na silnici, že opravdu silnice a cesta není hřištěm, naučí se novým dovednostem a učí se tak dopravní značky, je tady jízda zručnosti, poznávání značek, takže věřím, že jim to něco přinese, počasí jim dneska vyšlo a za rok zase. A u dopravní výchovy ještě zůstaneme. Dům dětí a mládeže Sluníčko totiž i díky své aktivitě a dosavadním úspěchům uspěl u Zlínského kraje s dotací na další zkvalitnění výuky dětí. A to právě v oblasti dopravních předpisů a chování školáků a předškoláků v silničním provozu. Já jsem chtěla nejdříve poděkovat za tady tuto dotaci z Zlínského kraje. Dům dětí určitě využije 100% a účelově tyto prostředky. Já bych se jenom vrátila trošičku k historii, protože v nedávných letech probíhala oprava dětského dopravního hřiště, kde nás podpořilo město Otrokovice a toto hřiště je vlastně ve Zlínském kraji jedno z nejmodernějších a troufnu si říct i nejvíce navštěvovaných. Hřiště navštěvují všechny věkové skupiny, organizujeme akce pro předškolní, školní věk, ale protože dopravní hřiště je otevřeno nepřetržitě, tak ho využívají i dospěláci. A odpočívat zde chodí i dospělá populace, starší generace a je to velmi příjemné skloubení užitečného prostředí a zážitků. Já bych chtěla poděkovat taky svým kolegům, kteří zde předvádí své schopnosti pedagogické a to v dopravní výchově, ale taky u akcí, které tady pořádáme pravidelně pro veřejnost Otrokovicka a zapojuje se i veřejnost celého Zlínského kraje. Takže já děkuju za tu důvěru a jsme velmi potěšeni. Co se týká dotací, tak využijeme na opravy, využijeme na pomůcky, využíváme také na soutěže, ale mimo žáky 4. tříd, protože tady zase funguje dobře BESIP. Takže já si myslím, že prostředky budou zase vidět v té pedagogické práci, zase se nám objeví v té odbornosti a jsme rádi za tuto podporu. Já děkuju. My těm dětem dáme možnost bez rizika se naučit na kole. My jim dáme možnost opravdu si osvojit pravidla silničního provozu, hlavně prostě, aby věděli, kdy mají dávat přednost, kdy, jak mají dávat najevo, že budou odbočovat a podobně. Je to důležité, protože samozřejmě vidíte, že ten provoz na těch komunikacích houstne a byť vždycky platí, že až dítě nad 10 let může se samo pohybovat po vozovce, tak v mnoha případech tomu ani tak není a jak říkám, když ty děcka to dostanou pod kůži, čím dříve, tím lépe a naučí se hlavně respektovat pravidla. Naučí se je prostě ctít a budou to dodržovat. Tam je jistota, že až se s nich potom stanou řidiči osobních vozidel, aut, což pro některé řidiče se auto stává zbraní hromadného ničení, protože jsou schopni skutečně způsobit velmi katastrofální dopravní nehody tím, že nerespektují předpisy, že hazardují, že riskují a neuvědomují si ani třeba mnohdy tu sídlo toho vozidla. Prostě když začnete od toho dětství, tak tam je větší šance, že se budeme bezpečněji pohybovat vzájemně na těch komunikacích. A ještě se podíváme do Otrokovické charity, kde se přednedávnem konalo jedno zajímavé hasičské cvičení. Profesionálové z Otrokovic přijeli na simulovaný požár skladu hořlavého materiálu a zrovna si vyzkoušeli záchranu osob z horních pater domu. Podle výsledného času a celkového výsledku vypadá, že se seniori z charity případného požáru bát nemusí. Před rokem tady proběhla u nás kontrola, kde jsme si to zkusili teoreticky, teďka prakticky, aby jsme byli připraveni v případě nějaké náhlé situace. Takže vítáme tahle součinnost. Dnes bylo provedené praktické taktické cvičení na téma
požár v domově pokojného stáří, kde vlastně se nachází osoby imobilní povahy. Takže naším cílem bylo si procvičit záchranu osoby pomocí lehátka na automobilovém žebříku a provedení standardních hasebních prací, čili lokalizace a likvidace požáru ve skladu. Tyto události nebývají, dá se říct, prakticky běžnýma. Dá se říct, v našem rejstříku o to ten následek může být fatálnější, pokud bychom na tyto situace nebyli připraveni.